poslouchat? Budeš tak vás, jo? Takže my vás tady zdravíme s Adriánkem. Ahoj. Ahoj. A jdeme tady vylosovat teda soutěž, co jsme pro vás měli s CDčkama. Bylo vás hodně, co jste odpověděli správně, ale bohužel spousta z vás nesplnilo všechny tři podmínky, které jsme tam dali. Měli jsme vylosovat 5 lidí a všechny podmínky splnilo kolik, Adriánku? 3 lidi. Takže jmenovitě tady tito 3 lidi ty CDčka získávají automaticky. Je to Brulich Lucie, Dominika Kvapilová a Michal Podlaha. Takže gratulujeme, vy CDčka získáváte automaticky. No a abyste neřekli, že s Adriánkem, že jsme zlí, tak zbytek vás, co jste správně odpověděli, ale nesplnili jste všechno, tak jsme si říkali, Adriánka říkal, taťko, tak jakože vylosujeme z toho zbytku a teda ještě ty zbylé 20 CDčka do 5, takže že vylosujeme. Takže Adriánek teďka tady vylosuje další 2 výherce, jo? Vylosuješ výherce? Tak jo, tak jdeme na to, jo? Takže Adriánek teďka šáhne tady do radiovky a pořádně tak, vylosuj a ukaž, kdo to je. Tak. Tak se podíváme, kdo to je, jo? Takže výherce je Raluca Lucik. Takže gratulujeme, Adriánek posílá CDčko, pošli CDčko, tak. Takže to máme jedno výherce a teďka ještě po druhé, jo? Tak šáhni a vylosuj. Tak. Tak. No a druhým výhercem je Roman Konvalina. Takže gratulujeme, že ho s Adriánkem a taky posíláme CDčko. Adriánku, vzkážeš něco fanouškům? A co? Co jim vzkážeš? Tak jim aspoň zamávej, Adriánku, zamávej. Tam do kamery. Tak jo. Takže gratulujeme všem výhercům, CDčka pošleme a ozveme se, takže ahoj.